Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karin Babinská. Karin Babinská je nadějná mladá filmová režisérka, která slavila už se svým prvním filmem úspěch, že jo? No tak... Tak chválili to. Chválili to kritici. No. A těch diváků zase tolik nepřišlo. To tak bejvá. Ono to tak bejvá. To tak bejvá, protože to, co se líbí kritikům, se líbí málo komu. No, ale právě. Kor těm českým, že jo? Ale... A vám se to líbilo? Já jsem to neviděl. Je takhle. Ale já nechodím do kina, abych byl tady jaksi vyvážený. Ale oni to dávali v televizi už dvakrát. No televizi se nedívám, abych byl tady vyvážený. A Pusinky se tam nevolil? Pusinky, no. Pusinky, že jo. A teďko ten novej film, podíváme se tady na kousek toho, ten se jmenuje jak? Ten se jmenuje Křídla Vánoc. Křídla Vánoc. A my tady máme z toho takovou krátkou ukázku. To teď půjde do kin, že jo? 14. listopadu to má premiéru. 14. listopadu to má premiéru. No tady by... Film o splněných přání. Tím směrem prý bych se dávno... Šťastný a veselý Vánoce. Ráno Vánoce, Saru. Sněží, to stěží, ale sněhy pak tají. Sněhy ti zanech, ty slíbí a dají víc síl. Chtěl bych být známý a slavný, aby mě všichni chtěli. Nad ně víc dávat. No, ale tak to nám stačí. Ale, no tak, ať si na to lidi jdou do kina, že jo? Ale četl jsem, že vy chcete, aby to bylo něco, co lidi pobaví, což je ještě těžší, než když to má být jenom drama. No právě. Já jsem si říkala, že jakoby natočit nějakou depresi, to je vlastně takový jako jednoduchý. To není těžký, protože... To není těžký. To každýho dojmete, trošku se v tom jako porochňáte. To je taky v divadle. Když jsou tam jenom dva lidi, tak řeknete vždycky, je to náročný. Přesně. A ty jednoduchý na to nechodí, protože to je náročný. A když člověk chce pobavit, je to těžší, protože se to dá změřit, jestli to pobaví. No, to je mnohem těžší. Já jsem teda hlavně chtěla ty lidi potěšit. Potěšit. Já jsem si říkala, že právě nebudu točit žádnou artovou depresi, aby ty lidi chodili úplně zborcený z kina, byli nešťastní, no tak on je to takový trend, takže v tom často kritika společenská, ano, že jo, a tak dále. No já tak... jsem chtěla prostě natočit pěkný vánoční film, takový inteligentní mainstream, že lidi půjdou, udělá se jim hezky, budou mít pocit, že viděli něco, jako, co je nějakým způsobem obohatilo, zároveň se trošku zasmáli, něco se a tak zhruba o čem to je teda? Jako aby se to neprozradila, tak aby se lidi neodpudila, ale tak zhruba? Tak je to o čtyřech přátelích, který dostanou šanci si něco přát. Mm-hmm. Oni ty šance využijou, něco si přejou a ty přání se jim splní. Plněj. Mm-hmm. A je to jako teda i s takovým komediálním nadhledem, nebo je to? No tak ten komediální nadhled, já jsem tam do jedné z hlavních rolí obsadila Davida Novotního, takže ten komediální nadhled se tam okamžitě dostal tím pádem. Jo. Protože já jsem takový režisér, že někdy na konci záběru vlastně skoro vždycky neřeknu stop okamžitě. A to je potom parketa pro Davida, protože David začne dělat nějaký fórky, vtípky a musím říct, že jsem jich docela hodně ve výsledku použila, takže on to tak jako zachraňuje. Takže tam, kde se předpokládá ten konec záběru, vy si ještě počkáte chvíli. Já si ještě počkám, no. Někdy je trápím jako dlouho, že už jako začnou bezradně koukat do kamery, že už nevědí, co mají dělat, ale... Ona je dobrý domů někdy. No, to... Jako... Se ten režisér většinou hned ozve, ale... A jaký vy jste typ režiséra? Mučíte ty herce do detailu, říkáte jim tohle a koukej se doleva víc nahoru, anebo to necháte? Já jsem typ naprosto puntičkářskýho, nesnesitelného režiséra, ano. Já si dělám takovou tu úplně podrobnou domácí přípravu. Myslím si, že jsem jeden z mála režisérů, který ještě chodí s technickým scénářem, s úplně nakreslenýma obrázkama, ve kterých se vůbec nikdo nevyzná, kromě mě. Ale já je potom teda diriguju naprosto přesně, co chci, kam mají jít, kdy si mají sednout, kdy se mají usmát, jak se mají usmát. Ale ono jim to vlastně hrozně vyhovuje, jsem zjistila. Jo, často oni to ocení. Oni mají spíš obrácený jako problém, že mi pak říkají, že nejhorší je, když je někdo někam vrhne a řekne, tak to nějak řekni. No ne, tak oni herci mají takových několik způsobů, jak se zachraňují z tohle, tak to nějak řekni. Asi tři a to dělají všichni stejně. A pak to všechno vypadá stejně, že? No tak co mají taky dělat, že? No a jak to dneska je, když chcete točit takovýhle film, tak třeba produkčně, nebo jak schánět peníze? No, peníze... Jak se to dělá dneska? Ono těch filmů je totiž docela dost, ale těch peněz zase je málo. Těch peněz je hrozně málo. A všichni se tady o to perou v podstatě, ne? No.
A když my ty peníze seženeme, tak jich je stejně málo. Jo. A ve výsledku tím pádem točíme vlastně v hodně náročných podmínkách. No. Jako tady jsme točili prostě na sněhu celý nočky v Liberci, minus 17 stupňů, ale žádný teploučku, žádný vyhřívaný stany a la americká produkce. Ne, na sněhu v noci prostě, to je beze mě rovno. No, to taky se vám nevolala, že jo? Ne, se vám jako roli nenabídla. Ne, to si přečtu jenom scénář, sníh, noc, Liberec a konec. Říkám, ale musím, na to nemají. Musím říct, že takhle jako reagovali i lidi ze štábu. No, jo, že chápu. Si přečtou scénář a už vědí rovnou. A paní Hadrbolcová, který jsem tam dala takovou malou roličku, ale tý se ten sníh vyhl, tak mi před tím natáčením se na mě tak smutně dívala a říkala mi, holka nešťastná, takovejhle těžký film. A já jsem si říkala, jaký těžký film, je to úplná jako pohoda. Brnkačka. A pak jsem tam mrzla všichni nabalený, jak eskimáci. No, ne, a druhá věc je, já jsem když tak herec a ne voják, aby dělal vojenské cvičení. A třetí věc je to, jak říkáte, žádná Amerika. No, oni to ty Američani dělají, protože mají zase vyzkoušený, že ty herci líp hrajou. On herec, který je třeba 10 hodin v minus 17, pak má už divný výraz. No, ale zase to má takovou tu autentickou zmrzlost. No ne, to jo, jako, že se jim jako ta pusinka třese. To říkají český režiséři. Jako já vychází z té pusy. No, já vím, já dělal dokonce dělal v zimě Léto. Ano. A aby nám nešla pára z pusy, tak jsme měli kostky ledu v hubě. Ano, ano. Aby jsme si prochladili mozek jako a hlavu. A na pokyn kamera jsme to měli vyplivnout a začít mluvit, ale ono, když máte suchý let asi 5 minut v puse, když to vyplivnete, což je ale u filmu všem jedno, protože se to pak namluví dodatečně, ale to nemá s herectvím nic společného. To ne, no. To ne. To je vojenské cvičení a to se mohl do Afganistánu, ale za jiný peníze teda. No a tady jsem koukal, že k tomu muziku udělal Richard Krajčo, a tam je ta písnička, tu on udělal už předtím, ne? No, on tu písničku tady udělal, no, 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 on ji udělal předtím, vlastně do toho alba Inzerát. No, no, no. Ale v době, kdy já jsem mu poslala scénář, ještě Inzerát nevyšel. Jo, to, ta deska. A on mi na výměnu poslal písničku a říkal, jestli do toho filmu nechci. A já, když jsem ji slyšela, tak jsem měla pocit, že je opravdu napsaná pro ten film, protože ten film je o těchto věcech, jako jsou v té písni. Takže... Do jakých? No, o tom, že se musíte rozhodnout, jakou cestou se chcete v tom životě dát. Vy jste říkala, že to má být na pobavení film takový. A taky jsem řekla, že se tam máte něco dozvědět. No dobře. A má vás obohatit. No obohatit jo, no ale tohle to začíná jako smrdět trošku, že jo? Ne. Se vám rozhodnu, jakou cestou jít, hele. A vám smrdí ta písnička, cesta mě docela jako, mě no, se ta líbí. Písnička vůbec je ne. Úžasná. Ne, a ten film je velmi podobný. No a tak písnička je něco jiného, že jo? No není, ono to tak jako zapadlo do sebe a opravdu to vypadá, jako kdyby ji napsala přímo pro ten film. Jo. No a on dělal i muziku k tomu? Nakonec jsem ho přesvědčila, že udělal i scéniku. Nejdřív se bránil. To říkal, že v žádném případě, že to v životě nedělal, to ať zapomenu. Takže mi navrhl, že mi do toho filmu vybere mladý kapely nadějný, který mi dá mi vodní skladby a já na to budu určitý pasáže stříhat, což jsem věděla od začátku, že chci. Takže tohle se ho dodržel, dal mi tu svoji písničku, dal mi dalších x písní, který jsem ve střižně vybírala. A potom jsem znova začala jako pracovat a hledat. A vy jste taková neodbitná, No já jsem strašně jako neodbitná, no. Jo, jako jak strašně? No, jako, že jako, co si umanu, tak to jako že zvoníte většinou... v noci třeba, otravujete takhle? To zase tak úplně nemusím. Ne. Mě to jenom zajímá, jestli jako... To ne. Jste tak zaťatá, že člověka ne. Pak já mám jako dobrý argumenty většinou. Jo? No, já jsem ho přesvědčila, že jestli tu scéniku neudělá, tak to nikdy nebude držet pohromadě. Ty pěkný písničky, co vybral. Já bych řekl, ale bude a šel bych si lehnout. No a já bych potom říkala, bohužel nám scéniku udělal někdo jiný, takže ty písničky nedrží tak úplně pohromadě. No, ale teďko to teda půjde do kin. A vy se budete chystat na další film, nebo si počkáte? Já se budu chystat na další film. Já už vlastně píšu, no tak snažím se vymýšlet další scénář, protože mě oslovil producent Hvězdných válek, jestli bych nechtěla... To jsem se chtěla zeptat. No. A to mám... řekněte, producent Hvězdných válek. Producent Hvězdných válek. Americký. Ano. No, tam bude komfort.
Ale bude se to natáčet jakoby po Evropě. Nebude to v Americe, bude to jako evropský film. Problém je, že se musím zlepšit angličtinu, která je teda mizerná. A jak on na to přišel, že vás oslovil? No to já jako moc nevím. No on nějak viděl Pusinky, strašně se mu líbily. Dokonce si pustil všechny bonusový materiál na DVDčku. Aha. Už to pro mě byla čest, že vůbec jako strávil. Pak si vás vyhledal, jo? Pak si mě vyhledal, pozvali si mě, mluvili se mnou, co chci dělat dál a rozhodli se, že teda jo, když napíšu scénář, který bude splňovat ty kritéria. Ano. Aha. Ale zase máme výbornou dohodu. Já napíšu scénář, když se jim bude líbit, tak ho budu točit. Když se jim nebude líbit, tak si ten scénář vezmu a půjdu jinam. No tak to je dobrá dohoda. To je dobrá dohoda. A kolikrát to můžete opakovat tu napíšu? Já si myslím, že ta šance bude jedna, no. Jedna? Jakože máte dát jeden scénář nebo dva, tři? Já si myslím, že já jsem si teda s něma domluvala, že začneme u těch námětů už. Že přijdu s námětama, aby řekli, jestli jo nebo ne, abych nezačala psát něco, co bude úplně nesmyslný, no. Prosím vás, tak to, kdybyste s nima dělala, tak to by možná bylo i pro mě přijatelný potom. Protože pokud tam budou americké podmínky, tak to já jsem schopný to vydržet. Budu na vás myslet, jo. A myslím, že budu potěšení určitě. No, na to jim řekněte, no, tyhle český braný cvičení to nejde, řeknu. Ale tohle to potom... To znamená... Tak já se možná ozvu sám. Jo. To znamená karaván, vyhřívaný stany, Evian. Karavan je základ. No samozřejmě. Evian je úplně jedno. Fakt? Já vždycky cítím tu chuť, to je taková jiná. Ale karavan je základ, vyhřívaný stan je základ, abyste se měli najíst a pak já vám dám seznam takové. Dobře, já jim to předám. No, aby tam byl člověk jako člověk. Ano. No, ale oni si spíš teďka myslí na ty zahraniční herce, no. Teď já jsem pro ně zahraniční herec. Jo, to je vlastně fakt. Šišmarja, a to je super argument. To znamená, že já ten film klidně natočím. Já se s nima spojím sám a nějak já si pak od vás vezmu kontakt, vy byste to možná zmrskali, jak jste nervózní, jo? Tak byste myslela furt na sebe, to nejde, tak já si to vyřídím sám, jo? Tak jak jo. On se jmenuje? Rick McCallen. McCallen. No asi to radši napíšu potom. Jo. Máte na něj něco jiného než mail? Já mám ještě hlavně telefonní číslo na jeho kolegu, Martina Šebíka, oni jsou dva. Tak... No Čechy nechci do toho. Ne? Chci mluvit přímo s ním. Tak já myslím, že jestli je vaše angličtina natolik brilantní, že to s ním všechno vyřídíte, tak úplně bez problémů. To udělá můj agent. Je takhle. Ale já nevím, jestli on potom nebude chtít mluvit jako přes svýho agenta. Kdo? Abyste se někdy jako domluvili. Kdo? No to je producent. McCallen? No? Jak se jmenuje? No? To mě jedno. No? No aby se to někdy vůbec střetlo, že jo? Budou furt mluvit agenti. A to je věc agentů, co mě do toho... Já pak přijdu do svého karavanu, jak to domluvili, to mě je jedno. Karin Babinská.